Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy studia Berlín Svobodného rádia, u jejichž poslechu vás opět srdečně vítám. Dnešní zprávy se budou týkat opět zejména Německa a Rakouska, protože v těchto dvou, řekněme, německy hovořících zemích se dějí opravdu velké zvraty, a to jak na politické, tak sociální úrovni. Ta situace v obou dvou zemí se nás samozřejmě bezprostředně dotýká, anebo se nás do budoucna dotýkat bude, takže proto je důležité informovat vás, posluchače, právě o tom, co se na západě od nás děje. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a vítám ve vysílání opět i Pavlínu z Vídně. Pavlíno, ahoj, zdravím tě. Zdravím a přeju krásný večer. A začneme hned přehledem zpráv. Začneme Rakouskem, protože to plánuje pro odmítače vakcín i vězení. Novým německým kancléřem se stal dnes socialista Olaf Scholz. Takzvané manželství light odsune tradiční manželský model a Pfleger, ministrem zdravotnictví, pokud si to někteří z vás nedokáží představit, tak v Německu už takového Pflegera mají. Jmenuje se Lauterbach. A míříme nyní do Rakouska, protože Rakousko plánuje pro odmítače vakcín vězení. Od února by mělo v Rakousku platit obecné povinné očkování proti covidu. Kdo může být ale od povinného očkování osvobozen? A kým může být osvobozen? No, jedna věc je jasná. Sankce pro odmítače budou velmi přísné. Jedna politická strana již vůči opatření zahájila tvrdý odpor. Všeobecné povinné očkování proti covidu v Rakousku se rýsuje. Existuje už i návrh zákona, o kterém jsme se bavili v minulém pořadu. Vyjednali ho vládní strany ÖVP a Zelení spolu s opozičními stranami SPÖ a NEOS. Protože povinné očkování je dalekosáhlé opatření, jak uvedl ministr zdravotnictví Wolfgang Mückstein. Ten je ze strany Zelených. Proto je extrémně důležité usadit tento zákon na pevný základ. FPÖ se jednání neúčastnila. Od počátku jasně odmítala obecný požadavek na povinné očkování. Pravicově populistická strana, jak ji nazývá německý mainstreamový plátek Die Welt, už chystá stížnosti a námitky proti tomuto povinnému očkování. Zákon by měl platit od 1. února. Plánuje se, že neočkovaní lidé obdrží výzvu k očkování poštou, a to 15. února. Kdo tak neučiní, měl by přesně o měsíc později, 15. března, obdržet další dopis s výzvou k platbě. Přesná částka ještě nebyla stanovena, ale v jednání jsou pokuty až 600 eur, možná i s odstupňovaným příjmem. Ministerstvo zdravotnictví by mělo identifikovat neočkované osoby pomocí registrací a registrů očkování. Tyto informace jsou předávány okresním správním úřadům, které následně vydávají trestní příkazy obdobně jako u trestního příkazu.
Proti tomu lze podat námitky ke krajským správním soudům. V konečném důsledku hrozí pokuta až 3600 euro. Pokud tato pokuta nebude zaplacena, hrozí potom obstavení účtu. Pokud se částku úřadům od popíračů vakcín nepodaří získat, hrozí takovému odmítači očkování vězení. Výslovně však není zamýšleno, že by očkování mělo být podáváno z v uvozovkách přímého donucení. Povinné očkování nebude mít podle odpovědného ministra žádné pracovně právní důsledky. Tento postup by se pak měl opakovat každé 3 měsíce. Povinnost očkování se vztahuje na všechny osoby žijící v Rakousku starší 14 let. To se týká přibližně 7,7 milionů lidí a zejména potom přibližně 1,4 milionu neočkovaných lidí. 67% celkové populace je nyní v Rakousku, jak se říká, plně imunizováno. U takzvaných prvoočkovanců se to hýbe ale velmi pomalu. To jsou tedy lidé, kteří ještě nemají žádné očkování. Dlouhé fronty před očkovacími centry lze vysvětlit především včasnou kampaní za očkování takzvanou třetí stranou. Zákon o povinném očkování obsahuje i třetí očkovací dávku, takzvaný booster. Korona infekce se nepočítá, to znamená ten, kdo již prodělal nemoc, u něj se prodělaná nemoc nezapočítává. Prodělání nemoci pouze oddaluje očkování nebo následné přeočkování. Odpovědný ministr rakouský má také možnost doladit vyhláškou, pokud by se něco změnilo na úrovni znalostí, pokud by byly schváleny nové vakcíny, nebo by bylo nutná vícenásobná následná očkování. Až na výjimky by se však mohla otevřít propast mezi teorií a každodenním životem. V zásadě platí, od povinnosti očkování jsou osvobozeny pouze těhotné ženy, osoby, které nelze očkovat bez nebezpečí života a zdraví, a osoby mladší 14 let. Podrobný rejstřík důvodů pro udělení výjimky zatím není k dispozici. Znovu a znovu se zmiňovaly alergie na přísady. Na druhou stranu, strach z injekcí by pravděpodobně neměl být důvodem pro udělení takovéto výjimky. Je tu jedna velká slabina. Potvrzení o výjimce mohou vydávat všichni veřejní lékaři a registrovaní lékaři zákonné zdravotní pojišťovny. To by zahrnovalo zdravotníky prakticky ze všech oborů, od dermatologů přes gynekology až po psychiatry. Výjimky nesmějí udělovat pouze dobrovolní lékaři, kteří jsou placeni soukromně. Zdá se, že se zde vyskytne velký prostor ke zneužívání. Lékařské sdružení je každopádně již připraveno na očekávanou debatu. Navrhlo, aby vydávat taková potvrzení o výjimce byli pouze veřejní lékaři, tedy lékaři, kteří jsou přímo pod úřady anebo spadají pod fondy sociálního zabezpečení. Lékařské sdružení navíc v dopise varovalo všechny rezidentní lékaře, aby se drželi doporučení Národního vakcinačního výboru, tedy aby se zásadně vyslovili pro očkování. A nyní pozor, komora hrozí vyškrtnutím neočkovaných zdravotníků ze seznamu praktických lékařů.
No, ale toto se samozřejmě politicky a i veřejně setkává s velkým odporem. Kromě právních úskalí a podrobných problémů, které lze očekávat při zavádění obecného požadavku na povinné očkování, zůstává jedna velká výzva. Tou je sociální. Protože propast mezi očkovanými a nenaočkovanými je velmi hluboká. V posledních dnech se z elektronického zdravotnictví ELGA odhlásili tisíce občanů. Většina z nich jsou zřejmě odpůrci očkování, kteří se domnívají, že se takto mohou vyhnout trestnímu stíhání. Nedávno vyšlo ve Vídni do ulic během protestů proti povinnému očkování 42 tisíc lidí, jak uvádí Die Welt. Lockdown, včetně omezení vycházení pro neočkované lidi, bude platit od příštího týdne, což pravděpodobně ještě více zvýší napětí. Protesty přiživuje konkrétně FPÖ, to je politická strana, která také podle deníku Welt otevřeně údajně pracuje s konspiračními teoriemi. V projevu na demonstraci ve Vídni minulou sobotu členka Národní rady FPÖ Dagmar Belakovič prohlásila, že nemocnice v současnosti nenaplňují špatní nenaočkovaní lidé, ale velmi, velmi velké množství očkovaných lidí, kteří musí být léčeni kvůli poškození vakcínou. Prohlášení generálního tajemníka strany Michaela Šnedlice, cituji, jednou z nejnebezpečnějších konspiračních teorií je, že očkování mění hru. Strana FPÖ ale v průzkumech posiluje. Nyní je na 20%. Takže tohleto byl článek, který vydal německý mainstreamový deník Die Welt, týkající se situace v Rakousku a plánovaného zavedení právě povinného očkování plus sankce, které hrozí těm, kteří toto povinné očkování odmítnou. A já teďko nyní předávám slovo do Vídně Pavlíně, která určitě tuto zprávu doplní a řekne nám k tomu ještě více. Já se tě potom, Pavlíno, na závěr zeptám na pár otázek vyplývající tady z toho článku. Takže předávám ti slovo. No tak o tady tom jsem už taky slyšela, prostě oni zpřísnili opatření od té doby, co vlastně vstoupil do amtu nový kancléř Karl Nehammer, tak se vlastně prakticky usiluje o to, aby se všechno zpřísnilo. Prakticky, když jsou třeba demonstrace, tak se posilují posty policajtů, že prostě všude jsou je rozmístěná policie, jsou lidé strašně hlídaní, že prostě budou pokutovaní a tak dále a tak dále. Nastává tady velice napjatá situace, prostě lidi už se toho všeho bojí, takzvaní odpůrci očkování, prostě jsou to lidi, kteří z jakýchkoliv důvodů nechtějí se nechat očkovat, ať je to třeba starost o jejich zdraví, strach prostě, že tam jsou nějaké látky, které tam nepatří. Prostě lidi opravdu se strašně toho bojí. A tento Karl Nehammer, ten nový kancléř, prostě to lidi ví, že po jeho nástupu vlastně nastává totální převrat. Bude všecko zpřísněno, kontroly zpřísněny, všechny tyto zákony, určitě to, co tady vlastně oni sepsali, to opravdu dojde v platnost od toho února. Toho už se všichni bojíme, nemáme z toho dobrý pocit. A akorát, co jsem teďko zjistila, že co jsem četla, tak z toho těch 3 600 pokuty nebo sankce, to snížili, teda chtějí snížit na 2 000 OR, ale jak jsi Zdeňku říkal, právě přijde první varovný dopis, druhý varovný dopis,
pokud tito lidé nepřistoupí na tuto vakcinaci, tak může hrozit odnětí svobody až na rok. Jo? A tito lidé, kteří budou uvězněni potom, nevím kde, v nějakých asi detenčních táborech, nebo já nevím kde, jak si to oni představují, tak budou muset všecko uhradit. Jo? Celý ten pobyt budou muset uhradit. Tak to jsem chtěla k tomu dodat. Já jsem taky zaslechl zprávu, že by měli, ono to teda nebude nic novýho, protože v Německu a i v Rakousku už to zavedli před rokem, ty takzvaný Isolationslager, se tomu tuším říkalo, ty izolační tábory, tak předpokládám, že v tomhle tom pojedou dál, že nebudou ty lidi dávat asi přímo do vězení, ale budou je spíš dávat tady do těchto těch detencí, i když ono to vyjde úplně na stejno, tak samozřejmě tady se potom naskýtá otázka, protože těm lidem potom hrozí, že budou mít to takzvaný pfändung na peníze, na bankovní účty, že jim zmrazí příjmy, že se budou dostávat do finančních potíží a tak dále. Prostě jedná se o absolutní vydírání. Dovolí si ještě někdo, a teď mám na mysli politickou reprezentaci v Rakousku, hovořit veřejně o dobrovolném očkování, nebo už je téma dobrovolného očkování, řekněme, z toho mediálního prostoru úplně pryč? Zatím tady pořád hovoří o takzvaném dobrovolném očkování, protože vlastně ten zákon vyjde až v tom únoru v tu platnost, takže zatím se mluví o dobrovolném očkování. Jo? Takže nevím, co si mám o tom myslet. Jako pro mě už to dobrovolné očkování není. No, takže tak asi. Tak jen hlupák by si mohl myslet, že tady je řeč ještě o dobrovolnosti. V tom článku z Die Welt zazněla taky jedna zajímavá věc, a to ta, že FPÖ má teďkon v průzkumech 20%, což je docela výrazné velké číslo. FPÖ se, jak zaznělo, staví od začátku proti těm drakonickým nařízením. V podstatě můžeme ji srovnat v těch postupech podobně jako s německou AfD nebo českou SPD. A mě by zajímalo, jakou sílu a jestli vůbec má FPÖ nějakou možnost na politické úrovni to zavedení toho povinného očkování zvrátit. No tak podle toho, co pozoruju pohyb v parlamentu, tak prakticky oni se jim vysmívají. To jsou vlastně jediná opozice, která nesouhlasí s tímto očkováním a tím pádem jsou vlastně sami proti všem. Takže oni mají velice malou šanci. Jo? Takže oni se snaží, oni vlastně zahájili veškeré soudní procesy vůči tady tomu zákonu očkování. Já jsem dokonce komunikovala s panem Kiklem, jo? Já jsem s ním ve spojení. To je vlastně obman té strany FPÖ a on mi napsal velice krásný mail a napsal mi: vážená paní Šalón, já vám zaručuji, že budeme dělat všecko pro to, aby k tady tomu nedošlo. Už jsme rozhodili všude sítě, prostě zahájili jsme proces, prostě jsme všecko začali, nemusíte se obávat, my uděláme opravdu, my vám slibujeme, že uděláme všecko pro to, aby k tomu nedošlo. Já si myslím, že on opravdu se snaží, má za sebou spoustu lidí, protože lidi opravdu přestali vládě věřit a pomalu a jistě přistupují ke svobodným. Jo? Takže pan Kikl získává na síle a lidi, pokud by došlo k nějakým volbám, tak určitě většina lidí by už chtěli volit svobodný. Dobře. Ještě mám další dotaz. Ten se týká těch
protestů. Tady bylo zmíněno číslo 42 tisíc. Souhlasí to, nebo ty protesty jsou větší? Mnohem víc lidí. Ve Vídni bylo ta poslední, teďko, co bylo v sobotu, bylo určitě víc jak 200 tisíc lidí. Jo? Mm-hmm. Prostě ty média to zkreslují, protože samozřejmě nechtějí dát najevo, že síla lidu vlastně, že vlastně sílí počet lidí v těch demonstracích, že lidi opravdu se zúčastňují těch demonstrací a prostě oni to média nikdy nechtějí přiznat, ale prostě co vím, tyto demonstrace vede Martin Luther, jak jsem už se kolikrát zmínila, a tam prostě opravdu jsou ty čísla správná. Co oni tam udávají, tak ty čísla jsou správná, ale média lžou. Jo? Jak víme, tak tyto média jsou zaplacena a ty prostě nám tu pravdu zkrátka neřeknou. Mm-hmm. Rakousko má jednu takovou velkou, řekněme, odlišnost, co se týče těch demonstrací, a to je moje poslední otázka na tebe, protože FPÖ je aktivní nejenom tedy v parlamentu nebo na té parlamentní politické úrovni, ale oni se i aktivně účastní právě těchto demonstrací, respektive členové této strany nebo řekněme poslanci. Mohla by si nám trošičku přiblížit ty aktivity té politické strany jako takový, protože samozřejmě to je něco, co by posluchače určitě velice zajímalo. Tak samozřejmě FPÖ, jak bych to tak správně jako nazvala, se snaží prostě sdružit lidi a prostě dává vždycky informace, kdy a kde se konají tyto demonstrace. Oni svolávají na ty demonstrace, zúčastňují se těch demonstrací, všichni členové to podporují, mm-hmm. všichni členové FPÖ. Minulou demonstraci minulé demonstrace se pan Kikl zúčastnit nemohl, protože vlastně byl nemocný, měl koronu. Ale teďko už je zase zdrav, a takže vlastně on se bude zúčastňovat každé této demonstrace a připojují se všichni členové FPÖ a prostě snaží se to protlačit, aby prostě lidi byli informováni, aby věděli, kdy a kde ta demonstrace probíhá. Uhum, uhum. Já se ptám proto, protože vím, že například německá AfD, opoziční strana, o tam tu také samozřejmě zaznívá veliká kritika vůči těm různým omezením, opatřením a tak dále, ale tato strana je bohužel, co se týče té koronakrize, velice nejednotná, je roztříštěná na dva tábory, kdežto ta FPÖ ta opravdu má ten názor jednotný a proto zřejmě také v těch průzkumech tak posiluje. Prostě, jak se říká, přestala politikařit a začala aktivně ve všech směrech podporovat občany, když to tak řeknu. Dobře. Pavlíno, takže já ti moc krát děkuju za tvůj vstup, za informace z Rakouska. Určitě příští týden se, pokud budeš mít čas, na tebe opět obrátím, aby si nám tu situaci v Rakousku opět nějakým způsobem přiblížila. No a my budeme pokračovat v dalších zprávách. Pavlíno, děkuju ti a přeju ti pěkný večer. Taky, ahoj. Takže to byla Pavlína z Vídně a my máme tady další zprávy. Tak a my se nyní přesuneme do Německa, protože novým německým kancléřem se stal socialista Olaf Scholz. Olaf Scholz je dnešním dnem novým spolkovým kancléřem. Členové jeho kabinetu ve středu, tedy dnes, také složili přísahu. Ve volbách na kancléře pro něj ale nehlasovalo minimálně 15 členů jeho nové koalice, což Scholz cítí jako podraz. Sestavení vlády pro první takzvaně semaforovou koalici, semaforovou proto, protože
ty politické strany, ze kterých je tato koalice sestavená, mají červenou, zelenou a žlutou barvu. Ve spolkové vládě bylo dokončeno po novém spolkovém kancléři Olafovi Scholzovi jmenoval ve středu spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier i jeho 16 ministrů z německé SPD, sociálních demokratů, zelených a FDP, svobodných demokratů. Poté složili přísahu v Bundestagu. Spolkový sněm Bundestag nebo taky německý parlament dopoledne zvolil sociálního demokrata Olafa Scholze devátým kancléřem Spolkové republiky Německo. Čistě matematicky Scholzovi chybělo z tábora takzvané semaforové skupiny minimálně, jak jsem zmínil, 15 hlasů. 63-letý Scholz získal v tajném hlasování 395 ze 707 hlasů, proti bylo 303 hlasů a 6 se zdrželo. 3 hlasy byly potom neplatné. Ke zvolení sociálního demokrata bylo potřeba 369 hlasů. Německá SPD, Zelení a FDP, kteří tvoří první semaforovou koalici ve spolkové vládě, mají v parlamentu dohromady 416 křesel, což je 47 křesel nad takzvanou kancléřskou většinou. Někteří poslanci chyběli z důvodu nemoci. No a nový kancléř složil přísahu v Bundestagu. Přísaha formulovaná v základním zákoně zněla, a nyní poslouchejte, přísahám, že budu věnovat svou sílu blahu německého lidu, zvýším jeho prospěch, odvrátím je od škod, budu dodržovat a bránit základní zákon a spolkové zákony, svědomitě plnit své povinnosti a ke každému budu spravedlivý. Politik SPD Olaf Scholz se ale zřekl dodatku. K tomu mi dopomáhej Bůh. 9 jeho ministrů tuto náboženskou formuli vyslovilo, 7 nikoliv. A on sám taktéž ne. Steinmeier apeloval na novou vládu, aby do své plánované politiky, takzvané politiky pokroku, zahrnula všechny. Změna splňuje očekávání a vzbuzuje naděje, řekl při jmenování 16 spolkových ministrů. Pro ostatní však také vzbuzuje nejistotu a pochybnosti. Většina vám dala mandát podniknout odvážné kroky ke změně, ale ti, kdo jdou odvážně kupředu, zajistí, že méně silní udrží krok a že lidé, pro které změna znamená ztrátu, mohou také získat nové věci. V podstatě se jedná o to, že spousta lidí na ty nové odvážné kroky, ať už se jedná o Green Deal nebo o další nesmysly, jako je gender a podobně, tak samozřejmě za to velice draze zaplatí, ale stát by jim to měl nějakým způsobem dorovnat. No a zajímavý je, jak se k Scholzově volbě staví zahraničí. Volba Olafa Scholze německým kancléřem je ve světě velmi ostře sledována. Zatímco některé země spoléhají na konstruktivní vztahy se Scholzem, nová ministryně zahraničí Annalena Baerbocková je vnímána skepticky. Já jen připomenu, že Annalena Baerbocková je ze strany zelených a vedla jako šéfka zelených zelené do voleb. Začíná první německá semaforová koalice ve spolkové vládě. SPD, Zelení a FDP zvolili v Bundestagu sociálního demokrata Scholze novým kancléřem Spolkové republiky Německo. No a reakce ze zahraničí na novou spolkovou vládu jsou velice rozdělené. Tak například Rusko. Kreml doufá v dialog s Německem.
očekávám, že s vámi vstoupím do konstruktivního dialogu a že budeme spolupracovat na aktuálních otázkách bilaterální a mezinárodní agendy. Tak to napsal prezident Vladimír Putin v blahopřejném telegramu Scholzovi. Oznámil to Kreml. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov podle agentury Interfax také zdůraznil, cituji, doufáme, že německá strana bude i nadále chápat, že k vyřešení i těch nejobtížnějších názorových rozdílů neexistuje žádná alternativa k dialogu. Vztahy mezi oběma zeměmi jsou kvůli různým konfliktům silně napjaté. Angela Merkelová se naposledy osobně setkala s Putinem v Kremlu v Moskvě v srpnu před svým odchodem z kancléřství. Rusko je k nové ministryni zahraničí Annaleně Baerbockové obzvláště skeptické, protože politička zelených otevřeně vystoupila proti plynovodu Nord Stream 2 z Ruska do Německa, který dosud nebyl uveden do provozu. A my jsme se o tom už taktéž podrobně bavili v minulých pořadech. No, a jak to vidí Čína? K Scholzovo zvolení mu poblahopřáli šéf čínského státu a strany Xi Jinping a předseda vlády Li Keqiang. Podle státní televize se čínský prezident vyslovil pro rozšíření spolupráce a výměn mezi oběma zeměmi s cílem pozvednout vztahy na novou úroveň. Xi Jinping popsal Čínu a Německo jako komplexní strategické partnery. Prezident citoval, že oba se k sobě v průběhu let chovali se vzájemným respektem a hledali společnou řeč, zatímco rozpory byly odkládány. Čínský premiér Li Keqiang podle státní televize označil vztah mezi Německem a Čínou za nejdůležitější bilaterální vztahy na světě. Těším se na navázání a udržování dobrých pracovních kontaktů, uvedl potom dále. Pozorovatelé poukázali na to, že vzhledem k jasné kritice Číny, kterou již vyslovila nová ministryně zahraničí Baerbocková, chtěla komunistické vedení především rozvíjet dobré vztahy s kancléřem Scholzem. Po dobré spolupráci s kancléřkou Angelou Merkelovou si Peking slibuje jistou kontinuitu od bývalého vícekancléře Scholze. No a jak je na tom Francie? Francouzská hlava státu Emmanuel Macron vítá nového spolkového kancléře Olafa Scholze po jeho jmenování. Příští kapitolu napíšeme společně. Za Francouze, za Němce, za Evropany, napsal Macron ve středu na Twitteru politikovi německé SPD. Uvidíme se v pátek. Macron tak odkazuje na Scholzovu očekávanou inaugurační návštěvu francouzské metropole již tento pátek. A jak je na tom Maďarsko, tak tady je obrat o 180 stupňů. Maďarský premiér Viktor Orbán vidí ve vztahu k Německu a také k nové spolkové vládě pod Scholzem hluboké trhliny. Nová, levicově liberální vláda se snaží opustit kólovu Evropu otců a směrem k migraci a genderu vstřícné, Německem ovlivněné, centralizované politice z Bruselu. Tady už nestojíme vedle sebe, napsal konzervativní politik v hostujícím článku pro německý deník Bild. Orbán dále uvádí, naše jednota se již rozešla s migrační krizí v roce 2015.
Statisíce migrantů se tehdy do Evropy dostalo balkánskou cestou, většinou nekontrolovaně, většinou do Německa. Tehdejší krize vynesla na světlo hluboké názory na budoucnost Evropské unie. Pro Maďary a další středoevropany je domov imanentní, národní a kulturní identita je podstatná. Vývoj ukázal, že Angela Merkelová se vydala jiným směrem, postkřesťanskou a postnárodní cestou. Orbán napsal, že během 16letého kancléřství Merkelové mu chyběly jasné odpovědi na otázky dnešní doby. Jedna věc je jistá. Věk nejednoznačnosti, nejasného chápání politiky a nechat se unášet pryč je nyní u konce. Přicházejí nové časy s otevřenou vizí. Tolik Orbán. No a jak se k volbě nového německého kancléře staví Ukrajina? Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vkládá do Scholze jako nového kancléře naděje. Je připraven spolupracovat se Scholzem na obnovení územní celistvosti Ukrajiny, rozvoji energetického partnerství a naší integraci Evropské unie a NATO, napsala hlava státu německy na Twitteru. No a jako poslední tady nemůžeme nezmínit Evropskou unii. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen popřála Olafovi Scholzovi vše nejlepší v jeho nové funkci. Gratuluji, milý Olafe Scholzi, ke zvolení a jmenování spolkovým kancléřem, napsal politik CDU na Twitteru. Přeji vám dobrý začátek a těším se na další důvěryhodnou spolupráci pro silnou Evropu. Těší se na brzké setkání v Bruselu. Von der Leyen a Scholz byli zároveň ministry za jeho předchůdkyně Angely Merkelové. No a Scholzovi poblahopřál i předseda Evropského parlamentu David Sassoli. Přejeme vám a vaší vládě hodně úspěchu a hodně štěstí při zvládání velkých úkolů, které nás v Německu a Evropě čekají. Evropský parlament se těší na spolupráci. Tak, a já k tomu jen dodám, že v pátečním vysílání se budeme bavit o 70 let starém plánu sociálních demokratů na zřízení Evropské federace, protože již v roce 1925 měli sociální demokraté ve svém programu právě vybudování jednotné Evropy a samozřejmě ono je veřejně spíše deklarováno, že toto byl plán národních socialistů. Je to mýlka. Tento plán měli již před nimi právě sociální demokraté a v koaliční smlouvě, kterou německá SPD, FDP a Zelení podepsali, tento plán samozřejmě stojí nebo je pevně ukotven a sociální demokraté němečtí se tohoto plánu nevzdávají. Již v roce 2015 bývalý předseda Evropské komise Martin Schulz právě v jednom ze svých rozhovorů upozornil na tento fakt, a sdělil tenkrát, že Německo udělá vše proto, aby do roku 2025, tedy 100 let od toho sjezdu sociálních demokratů, kdy tento plán byl předložen a schválen, takže do roku 2025 bude Evropská
nebo bude z Evropy jednotný stát. Samozřejmě nebudeme si nic nalhávat, víme, že tyto plány zde jsou dlouhodobé a proběhnout to má díky větší centralizaci Evropské unie předáním naprosto veškerých kompetencí Evropské komisi a zrušení národních států. Takže toto téma na pátek. No a máme tady další zajímavou zprávu taktéž z Německa, protože my jsme se v minulých zprávách bavili o zavedení, o právním zavedení polygamie v Německu. Ono to není úplně přesné, protože by to nebylo v souladu s německými zákony, nicméně to otvírá de facto dveře k polygamii. A nyní i německý deník Die Welt přinesl, řekněme, celkem podrobný článek týkající se této problematiky. Samozřejmě opět je to jeden z bodů koaliční smlouvy vítězných německých stran. Takzvané manželství light odsune tradiční manželský model. Nová německá vládní koalice chce zavést společenství odpovědnosti. Dva nebo více lidí může převzít povinnosti, ale také získat mnoho práv, jako je například úspora daní. Mladí liberálové chtějí tímto způsobem nahradit manželství. To je ale v Německu prozatím zvláště chráněno. Zavedeme institut společenství odpovědnosti a umožníme tak dvěma a více dospělým lidem převzít za sebe právní odpovědnost nad rámec milostných vztahů či manželství. Stojí v koaliční smlouvě mezi SPD, Bündnis 90 Die Grünen, tedy zelených, a FDP. Liberálové k tomu volali již v minulém volebním období. Kritici jako místopředsedkyně CSU Dorothe Bär se obávají, že tento nový institut nahradí manželství. Co je společenství odpovědnosti, není ale v koaliční smlouvě uvedeno. Vyplývá to ale z přihlášky poslaneckého klubu FDP z roku 2020. Podle toho mohou takové společenství uzavřít dva nebo více dospělých osob, kteří nejsou manželé, mají partnera nebo jsou spolu přímo spřízněni. Jediným požadavkem je osobní blízkost, která není konkrétně určena a nevyžaduje společné bydlení. Práva a povinnosti lze vybrat z vrstveného systému. Na nejnižší úrovni existují pouze práva na informace a zastupování, například vůči lékařům. Vyšší úrovně zahrnují povinnosti, jako je vyživovací povinnost, ale přinášejí také mnoho výhod, od daňových úlev a rozdělování důchodu až po právo odmítnout výpověď. To jsou zatím všechno právní účinky manželství. A i když je v přihlášce zdůrazněno, že výhody by neměly dosahovat výhod manželství, není nijak zvlášť přesvědčivé, pokud uvádí, že převzetí odpovědnosti je podobné manželství, ale bez statutu manželství jako takového. Přesně takový by byl tento Verantwortungsgemeinschaft, tedy toto společenství odpovědnosti, aniž by byl omezen na dva lidi. No a o tomto manželství light, tentokrát pod heslem společenství odpovědnosti, hovoří také advokátní kancelář Rose und Partner ve zprávě o veřejném slyšení v právním výboru německého Bundestagu, kam byl pozván
jeden z jejich právníků jako expert. Cituji. Zvláštní ochrana manželství v základním zákoně by neměla být dotčena. Stojí v žádosti. To zdůrazňuje i poslanec spolkového sněmu za FDP Daniel Fürst, který sehrál klíčovou roli při formování. Mladí liberálové, na jejichž návrzích nový institut stojí, to vidí jinak. Cituji, dříve privilegované manželství má být nahrazeno společenstvím odpovědnosti, ve kterém může za sebe převzít odpovědnost libovolný počet lidí bez ohledu na jejich pohlaví, co jak stojí v jejich programovém lexikonu. To ale FDP nechce a Daniel Fürst k tomu nachází jasná slova. Ani manželství nemohlo být zrušeno jednoduchým zákonem. Podle ustanovení základního zákona podléhá zvláštnímu státnímu řádu. To také znamená, že je chráněno jako institut. Je však jasné, jak se uvádí v žádosti FDP, že lidé si místo manželství zvolí společenství odpovědnosti, pokud k tomu bude příležitost, protože může nabídnout práva na manželství bez závazků. To však vede k menší odpovědnosti jednoho za druhého a proto by to mělo být pečlivě zváženo. Správný a důležitý je cíl FDP zjednodušit vzájemnou podporu mezi lidmi. Mnoho problémů, například s právy na informace a zastupování nebo finančními otázkami, by bylo možné vyřešit bez nové formy komunity. Prostředky na to patří tomu, co už FDP ráda považuje za svou značku. Omezení byrokracie a daňové úlevy. Arndt Dieringer je profesorem na Ludwigsburg University of Applied Science, je autorem řady publikací o ústavním, občanském a pracovním právu a pro Die Welt napsal tento rozbor. Tak, dokáže si, vážení posluchači, někdo z vás představit pana Flégra jako českého ministra zdravotnictví? Ve Německu už jednoho takového mají a jmenuje se Karl Lauterbach. Nový ministr zdravotnictví, tedy německý, si zatím s hodnocením koronaviru neví rady. V minulosti používal každou kameru. Téměř nutně nezřídka se mýlil a přeháněl. A dostal se i do rozporů. Jejich účinek na boj s pandemií by byl nyní naprosto fatální. Výzva novinářů směrem ke zdravotnímu expertovi SPD Karlu Lauterbachovi byla málokdy nevyslyšena. Já jen upřesním, že Karl Lauterbach se objevil i v článcích českého mainstreamu, například na Seznamu nebo Novinkách, ale i na České televizi. Vždycky měl co říct, ale v den, kdy kabinet složil přísahu, výzva k prohlášení nikam nevedla. Lauterbach prošel kolem desítek kamer v Bundestagu s vědomím, že každé jeho slovo bude přijato jinak než dříve. Už to není jen oznámení, slib, rada, ale především jedna věc. Oficiální vládní politika. Pohled zpět ukazuje, co se nyní musí Lauterbach naučit. Tady jde méně o skutečné chyby. Všichni byli a jsou v koronavirové krizi studenty. Mnoho věcí se zpětně ukázalo jako správných, ale mnoho věcí se také ukázalo jako špatných. Stane se obtížné, pokud nový vedoucí oddělení ministerstva zdravotnictví nedokáže rozpoznat, jak protichůdná prohlášení o konkrétních opatřeních k řešení pandemie budou fungovat.
No, co prošlo odborníkem v uvozovkách, už neprojde ale ministrem. Tak, jdeme na pár příkladů. Velmi nedávným příkladem toho je jeho postoj k přeočkování. Lauterbach padl na nohy v den svého jmenování ministrem. Levicová politička Sarah Wagenknecht srovnala dvě prohlášení v pondělním příspěvku na Twitteru. Na konci října Lauterbach pro Welt řekl: "Přeočkování pro každého by rozhodně nemělo smysl. Očkování pro osoby do 60 a 70 let je stále velmi účinné." O necelé dva týdny později řekl Markusovi Lancovi v jedné televizní debatě, že je jasné, že na pár měsíců musíme posílit každého dospělého. Odborníci by to řekli poměrně brzy. U Lauterbacha se jedná o dost podstatný rozpor. Pokud by ale první prohlášení zaznělo dnes, okamžitě by se z něj stal titulek. Ministr zdravotnictví nedoporučuje posilovat každého. To by mělo velmi konkrétní důsledky pro očkovací kampaň. O dva týdny později by stálo: "Teď ano, Lauterbach chce posilovače pro všechny." To by neslo také své důsledky. Dva výroky, na které Wagenknechtová s chutí upozorňuje, jsou důkazem toho, oč opatrnější musí být od nynějška nový ministr. Skutečnost, že oba výroky lze vysvětlit v kontextu jejich tvorby, je vlastně úplně jedno. V každodenním politickém životě s mediálními souputníky cejchovanými k pointě není téměř žádný prostor pro další vysvětlení. Je pravda, že v říjnu odborníci jako stálá vakcinační komise se zkratkou STIKO, taky jsme ji zmiňovali už hodněkrát v našich zprávách, zpočátku doporučovali takzvanou posilovací dávku booster pouze ohroženým skupinám. Na to Lauterbach zřejmě narážel svým prohlášením, že očkování by teď rozhodně nemělo smysl pro všechny. 18. listopadu, jednoho dne poté, co Lauterbach řekl Lancovi, že všichni dospělí musí být posíleni, STIKO náhle změnilo své doporučení. Nyní by se měl nechat očkovat každý. Lauterbach tak odrážel postoj STIKO u Lance a vlastně ještě před dvěma týdny výslovně nevyloučil, že na tom někdy budou všichni. Jen teď to nedává smysl. Takto podrobné rozbory výroků ministrovi zdravotnictví Lauterbachovi na veřejnosti jen stěží pomohou. Každý, kdo v jednu chvíli prohlásí boostry za neužitečné pro každého, aby to později požadoval a předstíral, že to bylo vždy jasné, se stává nevěrohodným. No a další příklad. Lauterbach miluje bojovou image. S oblibou říká, že míra je takzvaný poslední náboj, který ještě máte. Obrázek posledního náboje znamená, že poté už nebudete mít žádný výstřel. Konec hry. Na konci října 2020 například řekl: "Takové odstavení vlnolamu je naše poslední kulka." Tady se myslí vlnolamem to lámání těch pandemických vln. Bylo to těsně před tím, než vstoupil v platnost lockdown, který trval celou zimu a jaro. Dnes by však nebyla zaškrtnuta jen věta s poslední nábojnicí, ale především s tím spojený Lauterbachův požadavek monitorovat i soukromé byty. Tím dal k dispozici základní právo. V podstatě ho obětoval. Titulek by mohl znít takto: "Ministr zdravotnictví vidí policejní kontroly bytů jako poslední šanci." Takzvaná poslední kulka je jediná věc. Je zřejmé, že jich je více. V únoru 2021
Když došlo k otevření školek a škol, Lauterbach prohlásil: Je velmi důležité, abychom nepromarnili rychlé testy. Před očkováním jsou rychlotesty naší poslední kulkou. A výsledek byl? Rychlé testy jsou naše poslední kulka. Ale ministr by byl jistě obviněn, že zároveň pochybuje o testech, protože i v únoru 2021 varoval před přeceněním rychlotestů. 4 z 10 výsledků testů jsou chybné. Ještě v dubnu oznámil, že testy jsou příliš nejisté, než aby to bylo ospravedlnitelné 7denním výskytem více než 100. V říjnu konečně jiný tón. Testujte 3x týdně, to bych navrhoval, ráno antigenovými testy, protože ty velmi spolehlivě detekují převažující delta variantu. Kromě toho 5 testovacích dnů v řadě pro kontaktní osoby infikovaných lidí. To tehdy řekl pro redakční síť Německo. No a samozřejmě těch protichůdných a protikladných výroků, které současný nový ministr zdravotnictví pronesl, je strašná spousta. Lauterbach patří k těm, kteří rádi po celou dobu, vlastně od začátku vypuknutí té pandemie, vyhrožovali 10 tisíci, 100 tisíci mrtvými, přeplněnými nemocnicemi, apokalypsami a hrůzami, ba až i koncem světa. A díky této jeho, řekněme, mediální promenádě téměř dvouleté se stal německým ministrem zdravotnictví. Uvidíme, jaké si vezme po naučení, alespoň podle toho, jak to píše Die Welt, a jestli si dovolí ve svých hrůzostrašných předpovědích pokračovat, jestli bude nadále měnit své názory tak, jak se to zrovna politicky hodí, a nebo skutečně začne vnímat fakta. Já osobně s tím nepočítám. Vážení a milí posluchači, to je dnes ode mě ze zpráv studia Berlín vše. Já se s vámi budu těšit v pátek naslyšenou, kde, jak jsem říkal, si probereme plány německých sociálních demokratů, vítězů německých voleb na vytvoření evropského superstátu. Jak jsem říkal, není to nic nového. Tuto vizi mají v podstatě němečtí sociální demokraté pevně zasazenou již od roku 1925. A já se s vámi v pátek budu těšit naslyšenou. Přeji vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.